Brown. Vážně, jo. Já jak na prdou. Běž, fajti. Ráme. Možná. Ale já losnu turet, neser na to. Já losnu turet. OK. Svap? Co? Kam jsi zmizel? Jsem měl 3/4 HPček, tyve. Tohle bušta. No, výborně. Hezky. To je ono. I like it. Musíš jít potaz, já jsem měl, kolik jsem měl? Měl jsem 3-6 nebo 3-7? Tak jsem měl radost, že jsem zabil Drina, který je brutálně napuděný. Tak už mám 9 osm. On my way. Oh, I'm on my way. I'm here. Loňka, kámo, blbý, viď? Já už si počítám, člověče. Ne, Darius, jdeme. Darius, pojď. Nemám Ečko, jo, pravečko. Potahám. Počkat, ještě přijdou, vole, nepojdu. Tohle, jak jsem chodí na po, jak prasata na porážku, jsem chodí, ty vole. No to je hodně funny, jako, ty vole. Jo, ADT, jako, jo, dokola, jo. Ale Lucian by mě asi rozsekal, vole. Draven je jistě. Ten je dobře v tilku. Oni všichni. Chyba ten talon to ještě dál. Ale, hrál abych mohl vzít aspoň, jo. Musím být trošku useful, kule. Je pravda, že poslední na ty hrali strašně se dole, tak brutálně. Vole, tam toho Herolda do prdele necháš, když to nedělám. Už tam hebnu, anebo... Alebo tady bude, hele, tady. To vole, ona to tam oni tam všichni vyutěj, ne? Ale tam má tam Brauma, vole, se zastaví ten burst. No i když běž, ale mám tady burst. Díky. What the fuck this world, beast. Já si vole. To vidíš jenom v televizi a ven pírá na streamu. To je bůh.
Fuj. Už jde pravo. To bylo slušně. Chtěl bylo to šlet down, to bych ti dal 900, ne? Ty krávo! Teď jsem to zatryhardil trošku malinko.